vážení páni. Chtěl bych vás srdečně přivítat na dnešním diskusním večeru. A jak jinak začít, než mezi námi přivítat naše milé a vzácné hosty, přednášející a diskutující. Dnes jimi budou paní docentka inženýrka Ilona Šimlíková, která přednáší ekonomii na Vysoké škole mezinárodních a veřejných vztahů. Je to autorka velice, řekl bych, poučné a vynikající publikace Globalizace a krize. Druhým naším přednášejícím a diskutujícím bude, a nevím, jak ho nazvat, souvisí s tím, co se zítra odehraje na Pražském hradě, takže řeknu, že je to pan inženýr Jan Mládek, poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, a jistě to není žádné tajemství, že je to nominant na post ministra průmyslu a obchodu právě se formující vládě, jejího ustavení se zítra dočkáme. Rád bych mezi námi přivítal oficiální hosty, za všechny jmenuji pana poslance magistra Jana Farského, zástupce úřadu práce paní inženýrku Sadílkovou, paní inženýrku Čermákovou, a pochopitelně, že vítám vás všechny hosty, kteří se zúčastní dnešního večera. Jeho průběh bude tradiční a naplní všechny dosavadní dobré zvyklosti. Já bych snad, než předám slovo našim přednášejícím a diskutujícím, v úvodním slovu poznamenal, že na stolech máte dva materiály. Když jsem se zamýšlel nad tím, jak zarámovat z hlediska našich postojů, našich očekávání o dnešní diskusi, tak jsem se vzdal toho vymýšlet cokoliv nového a přistoupil jsem na to, že tady na stole, jak vy, tak naši hosté mají materiály historické, které vznikly v roce 2011 a 2012. Byly v nich zachyceny naše obavy z toho, že není dobře zvolena hospodářská strategie, že jsou porušeny základní pravidla při formulaci strategie hospodářského vývoje, které spočívají v tom, že by měly být slyšeny naše hlasy, naše názory, a že bychom se měli i jako hospodářská komora a konec konců i jako občané spolupodílet na tvorbě hospodářské politiky a politiky vůbec. V tom úvodním materiálu píšu, že základními příčinami nedobré situace, v níž se ocitá ekonomika, veřejný prostor a politika České republiky, je privatizace politických stran, které místo, aby plnily svoji společenskou funkci a vytvářely dobré společenské prostředí, víceméně rezignovali na toto poslání a víceméně bohužel si hledí svých vlastních zájmů a naplňují různá lobbystická dílčí zadání. Nebudu mluvit dál, chtěl bych jenom ještě i předznamenat dnešní večer, že se díváme pochopitelně s určitou nadějí na činnost nové vlády, že deklarujeme snahu o hodnotnou a rovnocennou komunikaci a že deklarujeme
i svoji ochotu ke spolupráci v tom, aby se nám podnikalo a žilo lépe. Takže předávám slovo a myslím, že bude jenom naplněním pontonu, že první se ujme slova paní docentka inženýrka Ilona Švihlíková. Paní docentko, máte slovo. Já děkuji. Děkuji za pozvání. Tady mohu něco stručného říct a potom se těšit na diskusi. Abych to pojala zborově, protože musím tady nějaký prostor pro nějakou příjemnou přednášku. Otázka je, jestli by to bylo zajímavé. Zkusit se podívat na to, v čem se nachází současná globální ekonomika, v jaké situaci, v čem se nachází ČR a jestli jsou nějaké možnosti, jak z toho ven. Pokládám, že samozřejmě jsou, ale je to otázka, jaké těch cest se nabízí několik. Ta situace v té globální ekonomice je samozřejmě odlišná, nemůžeme popsat jedním slovem ten celkový globální vývoj. Můžeme pozorovat, a to dlouhodobě, značné disparity, rozdíly ve vývoji mezi tím takzvaným západem, řekněme tedy západními vyspělými ekonomikami, a mezi rozvíjejícími se ekonomikami. Je to logické z toho důvodu, že ty rozvíjející se země, někdy známé pod tou zkratkou BRIC, MOBRIC, ten se nachází prostě v jiném vývojovém stupni a řeší trošku jiné problémy, i když samozřejmě i na ně v nějaké míře dopadá to, jak se daří nebo nedaří těm zemím vyspělým, a to do té míry, jak jsou s nimi intenzivně propojeny. To je samozřejmě jasné. Nicméně to jádro té současné krize, která je multidimenziální, já vidím v tom vyspělém světě. Když tady hlavní organizátor uváděl tu moji knihu Globalizace a krize, tak tam právě jedna z věcí, kterou zmiňuji, je, že ta současná krize není globální, to je krize západu. A ta krize není ekonomická, ona je sociální, ona je politická, alespoň k tomu jsme tady zaslechli první takový bod, a ona je hlavní krize morální, myšlenková. Ta krize západu se zdaleka neprojevuje jenom na tom, že se jaksi aplikují různé alternativní hospodářské politiky, ale především na velmi značném myšlenkovém prázdnu. Je tam myšlenkové vákuum toho západu. Nepřichází s novými ideami, spíše si neustále opakuje ty stejné chyby a vlastně to nefunguje. Krásný příklad byl, když teď před minulý týden francouzský prezident Hollande prostě prohlásil, že nabídka se vytváří vlastní poptávku, jako, takže vykopal z hrobu se jim zákon trhu, jako, což je prostě něco neřekl. Když se podíváme na ten stav té globální ekonomiky, respektive na té ekonomiky západu, tak vidíme, že je tady dlouhodobá snaha aplikovat různá opatření mezi ty nejspornější, patří bezesporu kvantitativní uvolňování, to znamená opatření centrálních bank na to, aby jaksi rozhýbala ekonomiku, což se nedaří rozhodně ne v té míře, v jaké by očekávali, a místo toho se objevují náznaky dalších bublin. Typicky třeba bublina akciového trhu ve Spojených státech. Ono, kdybychom se na to podívali tím okem posledních 15-20 let, tak uvidíme, že ten západní svět se skutečně pohybuje od bubliny k bublině. To znamená, že se uměle nafukují ceny určitých aktiv, od kterých se očekává nějaké zázračné oživení. Chvíli to vypadá, že to bude fungovat, pak mu zase splaskne a objeví se ten pravý, nepříliš dobrý stav věci. Právě proto už dokonce ve Spojených státech se v těch posledních měsících objevila debata o tom, do jaké míry se nacházíme jako západ v trvalé stagnaci, to znamená, do jaké míry to, co teď čekáme krize, nebo velká recese, není žádná výjimka, která přetrvá, ale prostě to bude dlouhodobý stav věcí. To, že vůbec se o tomhle debatuje, a že se o tom debatuje na úrovni centrálních, třeba bývalých bankéřů, anebo dalších, řekněme, ekonomických osobností, tak to bezesporu prostě značí, že už ta debata, byť třeba akademická, se prostě někam posouvá. A že je vidět, že to zvané křehké oživení, které se nám tady předpovídá s tím špátným nebo šestým rokem nám jaksi nastupuje se všemi negativními sociálními dopady. Já, když jsem se teď dívala na výstupy Mezinárodní organizace práce, tak tam samozřejmě mimo znepokojivé výše nezaměstnanosti, která by měla dosáhnout teda 200 milionů globálně, což je spíš ten oficiální volný odhad, tak se tam zmiňuje obrovská nerovnost.
Ta nerovnost, kterou dnes zažíváme, je něco skutečně šokujícího. Pan profesor Kára to hezky nazývá nesouměřitelnost a možná ani vám neunikla zpráva Oxfamu z minulého týdne, který spočítal, že 85 nejbohatších lidí na této planetě má stejné bohatství jako 3,5 miliardy lidí. Takže prostě ta nerovnost, která se nám tady prosazuje, je obrovská. A ona není jenom zdepokující sociálně a morálně, ale taky samozřejmě nefunkční ekonomicky. Ve chvíli, kdy máte v ekonomice velkou nerovnost, tak vám to samozřejmě diametrálně ohrožuje agregátní poptávku a tím pádem celkový vývoj. To je pár bodů. Mohli bychom samozřejmě hovořit o vývoji na komoditních trzích a dalším vývoji cen ropy, které samozřejmě patří těm závažným determinantům globálního vývoje. No a v tomto všem, v tomto celkovém chaosu, hledání, dosti neuspokojivém hledání, se nachází také Česká republika. Co to znamená pro nás? My vlastně jakoby řešíme několik, nebo měli bychom řešit několik problémů najednou. Jedním z nich je ten stav té tzv. Západní ekonomiky, která, no spíš západní společnosti, která je do značné míry bezradná, do značné míry vyprázdněná. A co je na tom nejhorší, ona ztrácí velmi rychle i řekněme legitimitu, ta společnost to taková, protože dochází k tomu, že mocné ekonomické skupiny, samozřejmě to jsou hlavně nadnárodní firmy, některé finanční skupiny jako takové, začaly prosazovat místo toho, aby usilovali o zisk v reálné ekonomice, něco mnohem atraktivnějšího a asi způsobem možná jednoduššího, dobývání renty. To znamená to, že si uhrabují nebo berou části veřejného prostoru a z toho si potom týzy, taková penzijní reforma navržená bývalým předtím Kalouskem, tak to je typický zvuk dobývání renty soukromým sektorem. A tohle má samozřejmě celkové velké rozměry, to není otázka jenom u nás. To znamená, i ta politická sféra se dostává do hluboké krize, protože spíše, že by plnila nebo reagovala na přání svých voličů, tak je ve vleku těch velmi mocných skupin, které si mohou zaplatit zákony na míru. To je docela dost závažný problém. Proto jsem hovořila o té multidimenziální krizi a o tom, že tyhle ty jevy působí u nás. My kromě toho máme ještě své vlastní domácí problémy, aby toho nebylo málo, nikdy se hovoří o značné míře korupce. A podle mého názoru hlavně o to, že jsme se dostali do situace takzvaného zajetí státu. Znamená, že skutečně ten stát, teď myslím jakoby nejen centrální vládu a na všech možných úrovní, se dostal do zajetí řady těchto vlivných finančních skupin, které ho prostě chtějí masivně ovlivňovat, ať už přímo korupčně nebo nepřímo. A je to tak silný, rozšířený, že vlastně ten stát ztrácí schopnost vůbec normálně fungovat. Když se podíváte na několik málo titulků, jenom z novin, nebo je to nějaká hluboká analýza, prostě zjistíte, že stát není schopen obstarávat základní funkce, co se týká fungování úřadu práce, registru automobilů, to bylo takové, co zaznamenali víceméně všichni, ale otázkou čerpání evropských fondů, prostě to, že ten stát začíná elementárně nefungovat, je nefunkční. To znamená, jakákoliv nová vláda, ta, která bude jmenována zítra, má velice obtížný úkol, protože ono nejde jenom o to přijmout nějaký zákon o státní službě a tak dále. To je samozřejmě jistě obtížné, ale vůbec dát tomu státu tu náplň a pokusit se ho oddělit od těch ekonomických složek za situace, kdy ty ekonomické složky jsou silnější, než vůbec kdy byly. To je ten velký problém. No a kromě toho samozřejmě bychom mohli potom hovořit, a předpokládám, že asi diskuze na to přijde řeč, o to, jakým způsobem je česká ekonomika integrována do té světové, především evropské, v našem případě. Ten způsob integrace je dost nešťastný. Já jsem to nazvala v jednom svém článku, že Česká republika je kolonie. No, ta naše ekonomická struktura je vlastně takový přívažek Německa. To znamená, že by vlastně je to ta výrobní kapacita, ale samozřejmě s nimi přidaná hodnota a samozřejmě schopnost ovlivnit finální cenu je prostě vázána na to, že nejsme finalisté ceny, že prostě ta přidaná hodnota je spíš na té úrovni, řekněme, střední, i když samozřejmě najdeme příjímky. To znamená, ty problémy jsou, řekněme, jak ve samotném fungování státu, což je ten obrovský balík, tak potom v tom, co se nám tady utvářilo těch posledních 25 let, to znamená pozice České republiky v té ekonomice světové, v tom spíše teda v našem případě evropské.
Do toho všeho samozřejmě vstupují velká očekávání občanů, která jsou vždy spojená s tím, že se hledají nové strany, nové subjekty, které by byly případně schopny na to očekávání naplnit. Zákonitě po velkých očekáváních následuje velké zklamání. A to všechno samozřejmě potom vede k značné deziluzi nad celou tou politickou scénou. Víte, já jsem teda původně ekonom, respektive mezinárodní ekonom, takže samozřejmě vnímám všechny věci, jako je prostě vývoj cen komodit a jak prostě vypadá hospodářská politika v rámci G20 a tak dále. Ale navzdory tomu všemu já za největší problém nepovažuju problémy ekonomické, když samozřejmě je to nesmírně zásadní. Já za ten asi nejdůležitější problém na té české scéně, naší teda národní, považuji právě to, ten způsob veřejného chování nebo spíše distancu od toho veřejného. Myslím si, že ve chvíli, kdy stále přetrvává to rozdělení na my a oni, to znamená my jako lid, veřejnost, a oni jako ti politici, to špatný, tak v tu chvíli ta řada velká řada občanů se vnímá prostě jako diváci. Jako diváci ve hře, která se jim jako třeba moc nelíbí, ale jako diváci, jako nějaká masa, která není schopná s tím příliš moc nic udělat, nechápe se vůbec jako aktér toho dění, prostě jako pasivní divák. A samozřejmě v tu chvíli máte tendenci hledat spasitele, že? A můžete je hledat v oligarších, můžete je hledat v nějakých třeba náboženských mocích, ale je to tendence, kterou já považuji za nesmírně nebezpečnou. A právě proto se další dobu už angažuji na té lokální úrovni, možná vám to připadá, že to je taková maličkatá věc oproti nějaké velké národohospodářské politice i koncepcím, že to je takový detail. Možná je, ale já si myslím, že je hrozně důležité, aby se u nás zvýšil zájem o veřejné dění a povědomí o tom, že existují nástroje, kterými se i na té lokální úrovni, zvláště tady má lokální ekonomika, dá něco ovlivnit a něco spravit a především směřovat k tomu, aby se občané necítili jako diváci. Ekonomická krize a u nás ta dlouhodobá recese je samozřejmě velice nepříjemná věc, to bezesporu je se značnými sociálními dopady. Ale situace, kdy občané přestávají věřit v to, že můžou něco zmoct, že skutečně jsou prostě jenom ty pěšáci a možná ani to ne, na té šikovnici, tam mi přijde jako podstatně ještě víc informující, než pouze, v uvozovkách pouze, ty ekonomické dopady. Takže já možná mám přehnané očekávání, možná naivní, nevím, ale bych vám ráda, abychom po té dnešní debatě si nejenom řekli, co všechno je špatně a že tohle je, jak tady v české ekonomice, tak velmi veliký stav té ekonomiky minimálně toho západu. Ale abychom třeba i na té lokální úrovni si uvědomili, že jsou možnosti, jak tomu čelit, ale že se to neudělá samo. Že je potřeba, aby skutečně se zás tady se do toho zapojilo a čekalo, že když budou někteří ministři bezesporu vynikající, že prostě zkrátka dobře to zvládnou úplně bez toho, ať by za sebou měli nějakou podporu. Říkám, dům, nový dům se nemůže stavět jenom ta střecha, ale je potřeba vybudovat především pevné základy. Takže tolik ode mě na velmi stručný úvod a budu se těšit na vaše dotazy. Dám slovo panu inženýru Zátkovi, tak bych napravil opomenutí při představování. Rád bych přivítal i spolupořadatele dnešního večera pana inženýra Jana Šoltu z Evropského hnutí. Pane inženýre, máte slovo. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji za pozvání na tuto akci. Jsem rád, že tady můžu být a doufám, že budeme mít ty zajímavou a chladnou debatu. Já bych se pokusil o jednak určitou reflexi, co tady říkal pan předseda Opatrný, dlouho se říkala paní docentka Šiblíková a zároveň se pokusil nastínit trochu aspoň část hospodářské politiky té nové vlády, která předpokládám zítra. Především, když se tady podívám na ten papír, nebo ty dva papíry, které napsala Hospodářská komora tady v kraji,
Marek Berec. Tak jako poznámku k tomu problému té korupce. Problém korupce v Čechách je takový zvláštní. Lidem tady hrozně vadí korupce, ale zároveň je strašná malá ochota něco tam hodně udělat. A to vytváří takové zvláštní napětí. Protože ty ukazatele jsou vždycky o vnímání korupce. Prostě jsou země, kde korupce třeba je hlubší, hlavně jsou s tím smíření a prostě berou to jako součást života, v zásadě se s tím moc netrápí. Nás to trápí a zároveň nejsme ochotni toho moc udělat. Zároveň jako společnost, s kterou máme velký pocit se postavit vůči agresorovi, ať už je ten agresor jakéhokoliv typu. Což se dá dokumentovat třeba na té absurdní věci, jak po obrovském úsilí bylo zabráněno tomu, že a slavně zabráněno pod vedením Blesku, že tzv. Šmejdi nebudou ukrádat naše starší spoluobčany. Na tom je přece děsivé, co to stálo úsilí, taková věc, která měla být relativně jednoduchá, samozřejmá a bez větší problém. Podobná věc jsou exekutoři. Exekutoři, já si myslím, že dokonce i soukromí exekutoři je v principu dobrý nápad, že stát to dělá špatně, ale za jednoho drobného předpokladu. Že budou fungovat pouze na procenta, že hlavní cílová skupina nebudou drobné pokuty, které budou vymáhat od lidí s podprůměrnými příjmy, kteří nejsou schopni se ani sami bránit, ani si neseženou právníka v reálném čase. To je přece patologický model. Takhle bych mohl pokračovat. Jsou to ubytovny pro sociálně potřebné, ve kterých vydělává úplně někdo jiný. A ten hlavní problém je, že establishment má velký problém s tím, co udělat strašně dlouhou dobu. Trvá, než se s tím začne ta zpětná vazba. Super případ je potom dokonce fotovoltaika, ale to je zvláštní skoro. Samozřejmě s tím souvisí privatizace politických stran, takzvaná, jak tady říkal pan předseda, ono to je napodobné téma. Opět nebuď politickým stranám, zároveň velká nepůjde se angažovat a pokud jenom koukat, nadávat se a divit se. Já si myslím, že tady dokonce jsme se dopracovali v Čechách tak daleko, že je do určité míry zpochybňována naše schopnosti sami sobě vládnout. A zejména to ostře rozhodné s tou zemí, která je na sever od nás, nebo trošku na severovýchod tady odsaď, s Polskem, na které jsme se mnozí z nás dívali přes prsty a polská schopnost si vládnout, čerpat evropské zdroje, fungovat v Evropské unii, začíná být výrazně lepší než ta česká. Já myslím, že to je silný důvod zamyšlení. Tak tomu, co tady říkala paní docentka o té globální krize, samozřejmě, já nevím, možná, že je krize západu, já nevím, to tak bývá, ono pořád je nějaká krize. Na straně druhé, já jsem z vesnice a lidi z vesnice mají tendenci, že oni nerozhodují, jaká jsou pravidla, nebo vyručuje ceny a že se musím nějak přizpůsobit tomu světu. Já si myslím, že s touhletou logikou je daleko lepší přistoupit se hospodářské politice té vlády, to znamená, že možná, že je nějaká globální krize, ale naší povinností je udělat maximum pro to, ať už jsou ty externí podmínky jakkoliv složité, aby tato země prosperovala. A i s vědomím toho, koneckonců mám taky dva roky maturitu, že existují matematické úlohy, které nemají řešení, co se může stát. Ale přesto to musíme zkusit. A já bych řekl ty body, které se představují jako docela důležité, aby došlo k nějakému obratu. Především potřebujeme zahraniční investice. Obnovení fungování Czech Investu. To je něco, co bylo zastaveno v roce 2006. Nestačí jenom nějaké načekávání, že se budeme starat o to, že je ty investice, které jsou tady, tak budeme ošetřovat a dělat další nepříjemné. Takhle to v globalizovaném světě nefunguje. Pokud to takhle necháme, tak část těch investic odejde, protože ten proces je přirozený, oni hledají další možnosti. A když se nebudou získávat další s vyšší přidanou hodnotou, tak ta naše země se propadne někam do bezvýznamnosti. Pro ty zahraniční investice v tuto chvíli paradoxně největší šanci představuje Čínská lidová republika. Proč Čínská lidová republika? Protože Čínská lidová republika vycenila jen tak bokem 20 miliard dolarů na investice ve střední a východní Evropě, což oni mají takovou množinu 16 zemí, aby se nemuseli zabývat jednou každou z nich. Tak jich mají 16
ale z těch zemí jsou významné akorát 4, Maďarsko, Rumunsko, Česká republika a Polsko. Maďarsko se už zklamali, takže v podstatě jsou 3 cílové země. A to jsou investice, které jsou relativně dostupné, protože to, že tady čínské investice nejsou, bylo implicitní nebo explicitní rozhodnutí minulých vlád, které se chovaly k Číně, jak se chovaly. Čili to je jedna věc, kterou je třeba udělat. Je to také respektování toho, že čínská ekonomika je druhá největší ekonomika světa. Pravděpodobně brzy bude to úplně největší. Tam se může nelíbit tamní systém lidských práv a kde co. Ale prostě jaksi bez spolupráce s touto zemí, bez hledání příležitosti, naše země nebude prosperovat. Od toho jde dál samozřejmě podpora exportu, ekonomická diplomacie. S tím bych chtěl říct, že ono je to třeba trošku mentálně rozdělit na dvě kategorie. Takže my máme zahraniční obchod, se tomu říká, ale vlastně Evropská unie je rozšířený vnitřní trh. Kdy má trochu jiné pravidla, trochu jiné nástroje a trochu jiné způsoby jako zajišťování optimálního fungování českých firm. Tam je to spíše o vyjednávání nejrůznějších technických detailů, dotací při tom, jak ten mold té Evropské unie funguje. Pak jsou ty země, které jsou mimo, ať už jsou to ty různé populární slogany, které tam vymýšlejí ty imagemakeri toho Goldmana Sachse, BRICS, nebo Next 11, to je úplně jedno. Ono to nějakým způsobem vygenerujete. A můžete si položit otázku, proč se vůbec o něco takového snažit, když stejně český export do Evropské unie je asi 81% našeho exportu a tuším to číslo ještě bez Chorvatska, které bylo poměrně nedávno. No má to cenu, protože o tom tady mluvila paní docentka, protože evropský trh je sice velký, ale taky nasycený. Bohužel je tam málo finálních produktů a relativně nízká přidaná hodnota. Když to, že se vyjde mimo tu Evropskou unii, dává některé příležitosti. Abych řekl jednu z mnohých, a tam je taky velká šance. Například v Rusku teďkon zjistili, že mají obrovské ztráty při produkci tepla, centrálního topení a při výrobě elektřiny. Ta efektivnost je strašně nízká, malá energetika. To je obrovská příležitost, protože i v zemi, kde tady tu zpětnou vazbu těch voličů tolik nepotřebují, protože jsou různé metody, jak to ovládat, ale přece jenom i tam, když při 30-stupňovém mrazu přestane fungovat centrální topení, jak si toho všimnou a vadí jim to a chtějí s tím něco dělat. To je jedna z možností pro české firmy, ale to je jenom jako příklad, protože to hlavní je hledat mezery v globálních trzích a hledat příležitosti i mimo Evropskou unii. Musím říct si, že velkou výzvou je i naše vlastní energetika. Především je to Evropská unie, která někam směřuje. To v chvíli probíhá debata o sledování evropské energetiky do roku 2030. Dobrá zpráva je to, že zase hlavním cílem evropské energetiky bude snižování CO2. V roce 2030 bychom měli mít tu produkci CO2 o 40% nižší než v roce 1990. Jako Česká republika začala z vysokého základu, protože za centrálního plánování jsme toho CO2 produkovali hodně, tak tento cíl se nezdá být fatálním problémem. Daleko horší jsou obnovitelné zdroje, kdy Evropská unie stále tam má nějaký ambiciózní cíl 27%. Sice to nebude pro jednu každou zemi, ale kdyby byl ten cíl něco nižší pro Českou republiku, je to strašně moc. A zároveň pokud tento ambiciózní cíl bude plnit Německo, tak to má dopady na naše zemi. Protože aspoň dosud ceny české elektřiny se vyrábějí před burzou Lipsku a burza Lipsku je velmi determinována také tou německou politikou energii vende určitě, že je obnovitelný. Do této situace bude probíhat dramatická debata o energetické politice a vůbec to není jednoduché, protože
mnozí už viděli, jak se bude rychle rozstavovat dva bloky Temelína. Já stále doufám, že na to dojde, ale za současné situace, jak si v tom pokračovat, bude velmi obtížné. Ta historka je v zásadě velmi jednoduchá. Takže je to trošku možná překvapivé, o dostavě Temelína rozhodují orgány ČEZu. To znamená představenstvo a dozorčí rada. Můžete říct, že stát má v této firmě 70% a že si tam může jmenovat svoje lidi. To je sice pravda, ale pokud jste členem představenstva či dozorčí rady, jako je to ČEZu, takovéto firmy, která je částečně zprivatizovaná, tak máte takovou fiduciary duty, máte zodpovědnost vůči všem akcionářům, to jestli vůči těm 30% minorit. Čili nesmíte odhlasovat nějaký projekt, kterého samého začátku zřejmé, že bude prodělečený, v opačném případě vás budou akcionáři žalovat. Nejenom jako firmu, nejenom jako boardy, ale taky jako jednotlivce a vyručíte svým majetkem. Které možná v případě některých fyzických osob, které jsou v boardu, není úplně tak malý. Takže oni jsou velmi opatrní a tak jako vymysleli, že kdyby se to dalo vyřešit tím, jako se to snaží vyřešit ve Spojeném království při výstavbě britské jaderné elektrárny Hinkley Point 4, že bude takzvaný contract for difference, že bude jakýsi příslib, že v případě, že ty ceny elektřiny se nebudou vyvíjet tak, jak se očekává, aby byla zajištěna návratnost této investice, a že to doplatí spotřebitele na základě nějakého mechanismu. Pokud se samozřejmě schválí takovýto contract for difference, tak samozřejmě není žádný problém ani s minoritními akcionáři, ani s boardy, protože oni to potom veselé odhlasují. Druhý problém je v tom, že se ten problém přehrnul na veřejnou sféru. Technicky to znamená, že ve Spojeném království, které jakýmsi precedencem, to museli schválit všechny zákonodárné sbory, včetně sněmovny lordů, a v tuto chvíli to posunuli do Bruselu, kde komise o tom jedná, jestli jim to povolí nebo nepovolí. U nás je taková trochu schizofrenie, a to můžete i z prohlášení představitelů vládní koalice, včetně pana Babiše, kdy jsme stavěli tu elektrárnu, ale zároveň bez garancí. A v tuto chvíli je zřejmé, že bez garancí to je obtížně, protože to by ČEZ hodně riskoval. A k garancím není politická vůle. Samozřejmě ne, že by neexistovaly technická řešení, já vám řeknu, jak se to dá technicky vyřešit. Je samozřejmě možné udělat to, že se ten ČEZ rozdělí. Udělá se jaderné elektrárny AS, ČEZ. Každý z akcionářů stávajících dostane dvě akcie. Jednu toho ČEZu, druhé jaderné elektrárny AS, to je naprosto korektní proces, ten se občas dělá. A pak by to stát musel vykoupit, to bude na elektrárně AS. A pak už je to státní, nebo už potom může klidně investovat do projektu, který se jeví jako ztráty. Čili tohle je potíž s Temelínem. Pak tady máme další věci, já nepůjdu, že je to prolomení limitů v Čechách. Je to prolomení limitů v malým P, když se nebude nic bourat. Ten byl Bílina, je tady prolomení limitu s velkým P, kdy se měl zbourat Horní Jeřetín, což je politicky naše nepopulární záležitost. Je tady problém OKD, Paskova. Já musím říct, že přes všechny chyby, které tam byly spáchány, ať už majiteli nebo managementem v tom OKD, tak je také ovšem pravda, že je to dopadem naprosto globálních změn na úplně jiné části planety, a to je zejména úspěch Spojených států při těžbě takzvaného břidlicového plynu. Spojené státy v této chvíli ještě moc břidlicového plynu nevyvážejí, ale už jenom fakt, že se žádný plyn neimportuje dneska do Spojených států. Že ty tankery, které měly jezdit v Kataru, z Alžírska, najednou do těch Spojených států nemají kam dojet, protože tam ten plyn nikdo nechce, tak se snaží to prodat Evropě. Rovněž tak Spojené státy najednou snižují emise CO2, protože spalují břidlicový plyn, najednou mají spoustu černého uhlí, které těží v povrchových dolech, na daleko nižších nákladů a schazují tím ceny uhlí v celé Evropě. A my tady se něčeho moc nevíme, co s tím dělat.
protože je to pouze 5 let, jestli si vzpomínáte na skoro přesně 5 let, na ukrajinskou krizi. Tehdejší premiér Mirek Topolánek to tam jezdil mezi Moskvou a Kyjevem, blážil se vážně a všichni debatovali stabilitu dodávek. A všichni byli spocení a říkali Nord Stream a South Stream a Nabucco a teď co bude geopoliticky lepší, jestli teda u toho Ruska, nebo vyženeme čerta ďáblem a budeme to pod ajatoláhu skrze Nabucco. A teď jsme o 5 let dál. Najednou zjišťujeme, že plynu máme spousty, dodávky jsou zajištěny, akorát je drobný problém, že jsme tady nekonkurenceschopní, že ten plyn, který máme nasmouvaný v těch dlouhodobých kontraktech, který nám pěkně teče, tak je strašně drahý vůči těm spotovým cenám. A už nemluvím o tom plynu, který se prodává ve Spojených státech. A ono to samozřejmě je dramatické, protože v těch energeticky náročných odvětvích ne sice hned, ale časem určitě, pokud se potvrdí zelené trhy, dojde k přesunu těch energeticky náročnějších výrob do těch Spojených států, pokud samozřejmě se prokáže, že silicový plyn není bublina, že to je trvalý fenomén, že ty ceny se drží. Čili máme tady obrovskou výzvu a samozřejmě jsme v rámci nějakého celku, který to zřejmě trochu přehnal s tím bojem proti oteplování a který si neuvědomil jednu věc. Ono silicky za to by to nemusela být tak špatná politika za předpokladu, že by stará Evropa stejně jako v minulosti byla schopna vnutit své standardy celému světu. Tak by to bylo v pořádku. Pokud je ovšem vnutí sama sobě a ten svět si jede nějak úplně jinak, tak potom taky sama sebe poškodí. Já bych ještě ke dvou věcem, které si myslím, že vaše hlediska můžou být zajímavé, které vidím jako velkou výzvu, kterým bych se chtěl věnovat. Byť tedy padají do kompetence ministra průmyslu a obchodu omezeně, ale myslím si, že nepřímo ano. Ten velký problém je školství. Ten problém České republiky, a musím říct, že je nejednoduchý, protože my jsme stále průmyslová země s významným podílem zpracovatelského průmyslu a máme školství, které neprodukuje potřebnou strukturu pracovní síly pro tento typ ekonomiky. No a teď se občas, už se mnohokrát objevilo na nejrůznějších podnikatelských fórech, předpokládám, že i vaše komora, pane předsedo, Národní komora, Svaz průmyslu a dopravy, udělali nějaká prohlášení, že se musí podpořit učňovské školství, technické školství a tak dále. A ono skoro nic. Já bych byl, kdyby ta debata šla dál, ono proč skoro nic? Položme si tu otázku, no, protože ve světě existuje koncept, že je nesmysl vzdělávat mladé lidi na něčem příliš konkrétním. Ty musí dostat obecné vzdělání, ať už na střední nebo vysokoškolské úrovni, i to bakalářské, protože jsou produkovány vlastně pro trh práce za 20, za 30 let. A my víme skoro nic o tom, jaká bude poptávka za 20, 30 let. A dokonce i v zemi, jako je ta naše, která má stále tu dominanci zpracovatelského průmyslu, říkají, no, tak to je na příštích 5, 10, možná 15 let, za těch 20, 30 let se to postaví do řady a bude to ta postindustriální společnost, dominancí služeb, stejně jako už je dneska západní Evropa. A musím říct, že s tím není úplně jednoduché argumentovat a těžko se proto nachází podpora. Já musím říct, že pan americký velvyslanec občas má pocit, že musí dělat nějaké školení, do rezidence a on tam vždycky někoho přiveze a naposledy tam přivezl bývalého hlavního ekonomického poradce pana Obamy, který skončil teď někdy v srpnu. Tak jsme to tam taky probírali a on nakonec skončil taky u toho, že to školství musí být hlavně kreativní a hlavně obecný a my to nemáme přehánět s tím technickým školstvím. Takže ono je docela obtížné najít nějakou i řekněme ideovou oporu pro to, že to máme dělat a že nejsme nějaký retardovaní, kteří tady chtějí ty nemohé děti něco učit, co stejně uplatní maximálně v příštích 10-15 letech. Já to považuji za velmi důležité nějakou debatu, která musí jít dál, než jako to můj předchůdce, pan Kuba,
Svatým dobré výzvě, že si od pěti podnikatelů sehnal nějaké nápady, co s tím dělat a měl pocit, že se s tím to vyřeší. Já se obávám, že ne a hlavně nebude to asi možné bez spolupráce aktivní těch dodavatelů, to znamená těch představitelů toho školství na všech úrovních, ať už těch ředitelů, nebo těch, co tomu dělají, ty programy, nebo jako slovo ještě, jakousi ideologii toho školství, aby byla shoda na tom, že máme společný zájem a že představuje, že to školství bude fungovat. Já teda musím říct, že pan profesor Musil, blahé paměti, to byl městský sociolog a jednu dobu šéf Středoevropské univerzity v Praze, tak vykládal krásnou historku, já nevím, jestli je pravdivá, ale je pěkná. Ten mi totiž říkal, že v polovině 19. století se sešli vůdcové českého národa, byli spocení a přemýšleli, co udělat pro konkurenceschopnost českého národa. Tenkrát ne ještě globální, ale vůči Němcům, to je tenkrát trápilo. Vymysleli dvě věci. První závěr byl hlavně moc nerozvíjet společenské vědy, protože to akorát produkuje nepotřebné revolucionáře, kteří běhají po ulicích a pletou lidi. A druhý závěr byl, že třeba rozvíjet technické školství všech úrovní od toho učňovského přes průmyslovské techniky a tak dále. A já si kladu otázku, jestli náhodou ten koncept furt není stále živý, protože já bych teda k tomu ještě přidal něco o informatice. A je to nepochybně aspoň jedna z alternativ, kam se vydat. A pak ještě jednu třešinku na dorostu, která s tím souvisí a která je podle mě trošku optimističtější, byť neúplně dobrá. Já si myslím, že pro tu globální konkurenceschopnost, a to jak českých firm, ale taky jednoho každého občana, je naprosto fatální, aby jsme do všech absolventů jakékoliv střední školy natloukli minimální znalost angličtiny. Minimální znalost angličtiny. To je prostě lingua franca. Bez toho není uplatnění. Není uplatnění ani dělnické profese. Pokud chtějí jenom někam trošku dáme v českých vozech. Já netvrdím, že jsem neudělal velký pokrok od revoluce, když na nějakou konferenci vybrali ty dobré studenty střední školy, tak to bylo výborné, ale ty průměrná čísla pořád nejsou dobrá, pořád je tady nějaká rezistence vůči té angličtině, já si nejsem úplně jist, od čeho to pochází, možná je to ta rezistence toho národního obrození z 19. století, která byla vůči němčině a možná se to trošku přeneslo i na tu angličtinu. Je třeba všechno udělat pro to, aby jak si ta znalost angličtiny byla skutečně vnímána jako ta opravdu podmínka nutná, nikoli postačující pro to, aby ten člověk uspěl. Konec konců v jednom dánském časopise jsem se i dočetl, že žena, která neumí anglicky, se ani pořádně nevdá, ale to je trošku něco jiného. Možná by to chtělo i takovou věc, jako aby se aspoň na některých kanálech přestali dabovat ty anglické filmy, aby možná i, teď už máme těch kanálů, česká veřejnoprávní televize by mohla mít kanál v angličtině, jako to má nějaká země, která by to tam mohla tlačit do české populace. Tak, aby to možná skončil, je to hodně, o čem by se dalo mluvit. A já jsem relativní optimista. A ještě možná poslední poznámku k té slavné Číně. Já si myslím, že největší problém v Číně, o kterém jsem tam s nima mluvil, nejsou ani lidská práva, ani hospodářský růst, ale ochrana vlastnických práv. V Číně je totiž takový zvláštní typ kapitalismu, že pokud tam dobře prosperujete, pokud jste manažer, majitel, ještě nejlépe nějaký funkcionář komunistické strany Číny. Váš problém je v okamžiku, kdy už nejste schopen pracovat, nebo si dokonce dovolíte umřít, aby ten majetek, který jste získala, byl předán na potomky. A to v Číně moc dobře nefunguje, proto oni to vyvádí mimo, na offshory, a Číně to nevolozníme a to bude daleko větší výzva, než to bude jiného. Ale bohužel, protože štátem.
děkuji za úvodní slova. Já bych ještě mezi námi přivítal pana inženýra Josefa Jadrného, který se dostavil v průběhu večera náměstka hejtmana Libereckého kraje pro životní prostředí a zemědělství. Jinak mám za milou povinnost i pozdravit dnešní hosty i naše shromáždění osobně od pana hejtmana, který se nemohl zúčastnit, protože má společenskou povinnost při vyhlašování nejlepšího sportovce kraje. Takže, vážení přátelé, slyšeli jsme velice inspirativní úvodní slova. Naše téma je velice široké a já nyní otevírám to, proč jsme sem z velké části přišli, to znamená diskusi. Naše diskuse bývají velice věcné, proto bych rád apeloval na to, aby otázky byly pokládány jasně a hlavně stručně, aby se dostalo na všechny diskutující. Takže máte slovo. A dál. Dobrý večer všem, já zůstanu stát, protože tady je tak stisněný prostor, asi, že tady je tak stisněný prostor, tak ale se na to uslyšíte. Někdo to začít musí tu diskuzi, tak já bych se zaměřil spíš jako předám vyšší tady průmysl tady na budoucího ministra průmyslu a obchodu, pana Mánka. Jenom to, co tady zaznělo, tak to, co zaznělo ohledně technického vzdělávání, tak bych si dovolil potrhnout, o tom už diskutujeme minimálně 20 let za dob, která teda paní ministryně Duskové, kde jsme se snažili přesvědčovat nejen na úrovni hospodářské komory, ale na úrovni svazu SAPu, teda svazu automobilového průmyslu a svazu průmyslu a svazu dopravy, tak bohužel od té doby uplynulo již zhruba těch 15-20 let. Nic se nezměnilo a vidíme, že ten deficit těch technicky vzdělaných lidí na všech úrovních, že tady chybí. A to, co někdo, jak jste říkal, vaši oponenti říkají, že za 15 let to nebudeme potřebovat, tak my si to až zase tak nemyslíme z toho průmyslu, že to za 15-20 let nebude potřebovat. Naopak, já si myslím, že zůstaneme tradičně průmyslovou zemí a že tady je prostor ten potenciál k tomu, aby jsme získali, takže ty technicky vzdělané lidi na všech úrovních budeme potřebovat. Takže jestli budete chtít nějakou podporu v tomto, tak si myslím, že i z naší strany dostanete a že budeme stále bojovat za to, aby to technické vzdělávání tady bylo. Jenom co se týká Číny, druhá poznámka. Tam bych úplně s váma asi nesouhlasil, protože s Čínou jako takovou jsme se vždycky potkávali jako s ohromnými plagiátory, takže člověk neví úplně, s jakými dobrými úmysly se ty investoři půjdou. Koupili si automobilky pro to, aby produkovali konkurenceschopná auta, protože sami s tím plagiátorským se svými ještě tak daleko nedostali, takže úplně bych si nebyl jist, jestli čínský investoři by byli to pravý ořekový. Ale otázka je, úplně, vy jste tady říkal nějaký body, ale co se týká vlastně hospodářské strategie a co se týká vašich cílů na ministerstvu průmyslu, byste řekl, jasně, jestli teda je to technické vzdělávání, že z něj budete bojovat a ty další, nebo jaké jsou ty vaše stěžejní elementy, kterou chápeme. Děkuji. Já mám samozřejmě jasnou představu, když jsem na rozpací, protože my jsme dělali tu koaliční smlouvu, jestli teda můžu říct něco z toho vyjednávání, no tak hnutí ANO nám to přebralo, v podstatě to, co jsme tam měli, tu představu o hospodářské politice, ale já většinou nejsem si jist, jak moc jsou vnitřně ztotožnění a jestli ty představy skutečně jsou stejný. Jako. Takže s touto výhradou naše představa je taková, že konec konců já jsem se hodně podílal na hospodářské politice Zemanovy vlády v letech 98 až 2002, kde to bylo postaveno především na změně politiky vůči zahraničním investicím.
tenkrát na privatizaci bank,